Jo, tak budeme závodit o auto, no. Klidně. Ne, počkej, ale o tvoje auto, jako, chápeš to? Když prohraješ, tak prohraješ své auto. Jsi v pohodě, jo? Samozřejmě. Super. Budeme závodit, já jsem si vzal tady to vojenský prdítko, Marťas má liasku, no a uvidíme, kdo vyhraje, ne? Tak fláknul do kolene, ale tak! Provozoval jsi někdy sex v tomhle autě? Máme pořádný dělo. V listopadu vyjíždí ta nejvíc šokující show jménem Shock Hunters.